asistenci s tématem, jak zařídit, aby můj web vydělával. Hosty dneska jsou zakladatel online klubu Plaťte svou existenci a zároveň autor knihy Z nuly na milion Pavel Říha. Vítám tě, Pavle. Ahoj, ahoj, zdravím všechny a těším se na dnešní téma, protože bude velmi výživný. Pokud vím správně, je to, jak zařídit, aby váš web vydělával, takže to je moje téma, na to se těším. A zároveň vítám i Lenku Čelko, což je naše ženská posila pro tohle vysílání a ta má na radost strategii v Somchlab 2.0 a zároveň členkou týmu Miška Kopeckého. Leni, řekni nám ještě něco víc o sobě, co třeba je tvoje vášeň v tomhle podnikání a s čím by se potom na tebe mohli lidi obracet v budoucnu. Tak, dobrý večer, alebo ahojte. A počuť ma dobre? Dobre. Ja som kedysi dávno našla vášeň v online marketingu a pracovala som hlavne pre klientov, spravovala som fanpage, čiže pridávala som posty. A tým, ako išiel organický dosah dole, možno ste niektorí v priebehu rokov všimli, a ja som sa začala pozerať na to, že ako klientom prinášať peniaze, tak som sa presmerovala na platenú reklamu na Facebooku. A strašne ma baví, keď mojim klientom môžem zarábať. Takže tiež sa na túto tému dnes teším. A vlastne to mi ostalo už tretí rok, že mám klientov, ktorým robím vlastne platenú reklamu na Facebooku a vďaka tomu oni zarábajú. Samozrejme aj vďaka iným veciam, o ktorých sa dnes budeme, dúfam, baviť. Ďakujem moc za predstavenie, Leni. Přátelé, píšte nám do komentářů, kde nás vidíte, slyšíte. Případně, pokud u vás teďka napadly otázky, tak se o něj podělte, abychom na ně mohli odpovídat během této online show. A já udělám první otázku, a sice, proč si teda myslíte, že vám web není možné zaplatit účty? Co jsou ta úskalí toho webu? Proč mi web není schopný zaplatit účty? Ano, přesně tak. Samotný web. Jak je to možné? Jo, v zásadě. Já začnu s tím, že většina lidí se neuvědomuje, že jsou to dvě odlišné části, aby web začal vydělávat. A i velká část online marketérů často mluví hlavně o té jedné části. Prostě jak získat na ten web návštěvnost a tak dále. Ale ať už mám web, na kterém návštěvnost není, nebo mám vysoce navštěvovaný web, tak stále ještě nemusím vydělávat, protože ty kroky jsou v zásadě dvě. V zásadě dva. Já to píšu v knižce, tady tým, z nuly na milion na straně 104. Kdo jí máte, můžete mrknout na tuhletou kapitolu. A píšu tam přesně, že jde o dva hlavní pilíře, který v tom online marketingu, online podnikání musíme řešit. Za prvý, vlastně v případě webu, aby si lidi toho všimli, aby tam chodili ty správní lidi, ty správní prostě klienti. Ale pak je ta druhá část, která je ještě víc podceňovaná než ta první, o ní se skoro vůbec nemluví. A to je proměnit tu návštěvnost na peníze, nebo proměnit tu pozornost na peníze. A tohle to je princip, s pozorností je to princip v podstatě jakýhokoliv podnikání, nebo obrovský firmy jako Facebook, co dělají? Co dělá třeba Facebook? Získává návštěvnost, získává naší pozornost, snaží se jí upoutat co nejvíc, jako prostě upoutává pozornost miliard lidí a upoutává ji na hodiny a hodiny denně. A pak hledá cesty, jak tuhle tu pozornost proměnit na peníze. Co udělat, aby z té pozornosti vytěžil vlastně co nejvíc peněz. A to jsou takový dva kroky, který, i když nejsme Facebook a nejsme nějaká obrovská firma, tak musíme řešit úplně stejně. Zamyslet se, jak zajistit, aby prostě na náš web ty lidi chodili, aby tam byli dlouho, aby prostě konzumovali obsah, aby se s ním vybudovali vztah, aby se vybudovali možná návyk se tam vracet pravidelně a sledovat ten web. A pak ta druhá část. Jak tady tu pozornost využiju k tomu, abych začal vydělávat peníze. Co jim nabídnu? Nebo jak prostě zmonetizuju tu jejich pozornost, kterou tam dávají. Jsou to takovýhle dva jednoduchý kroky na tom webu. A samozřejmě celá peníze.
To je krásné, díky Pavle, to bylo takové obšírné. Ale Leni, prosím, máš konkrétní příklad třeba klienta, kterému si pouštěla návštěvnost na jeho web a z nějakého důvodu to nefungovalo? Co byly ty důvody? Fú, tak já jsem rozmýšlela na tou Pavlovou odpověďou, takou šťavnatou. No, keď to nefungovalo, čo boli dôvody? No, presne ako Pavel hovoril, že ľudia odišli. Jednoducho buď ich to nezaujalo, alebo ešte neverili tomu projektu, tomu produktu, alebo proste tá ponuka pre nich nebola. Akože štandardne sa stáva, že zo 100 ľudí nakúpi tak jeden a sme radi. Takže prečo nám návštevnosť nezaplatí účty, lebo objednávky zaplatia účty a to je vlastne ten krok, čo ho vysvetľoval Pavel. A úplne hneď sa... Pardon, hneď som si spomenula na Miška Kopeckého, lebo on je známy tým, že mal dlho blog a mal tam veľkú návštevnosť, obrovskú návštevnosť mesačne, ale nič nezarábal, lebo nič nepredával. Je to hodně zajímavé a tady to je vlastně naprosto typický vlastně. Není to vůbec v ničem výjimka, prostě drtivá většina webů nic neprodává a pozor, to, že máte napsan prostě nabídka produktů a máte tam napsan, jaký produkty máte a jenom tak pro informaci, to neznamená, že na tom webu prodáváte. A většina webů prostě, i firemních webů, často vlastně jako nic neprodává, protože prostě je to nějaký seznam prostě toho, OK, co děláme, nějaký sáhodlouhý texty o naší firmě, něco, co toho zákazníka vůbec nezajímá a ten zákazník odešel, to podle mě je opravdu nejčastější jako důvod, že odejde vlastně, ale on odejde, protože tam nemá co dělat, že jo, protože tam pro něj není nic, co by ho chytlo, co by upoutalo jeho pozornost a co by ho nějak zavázalo. Já to často přirovnávám i k mezilidským vztahům. Vlastně v mém tréninku, v mentoring klubu Cesta k srdci zákazníků. Že stejně jako ve vztazích, prostě když chci s někým jako partnerský vztah, chci navázat prostě vztah, hledám si partnerku, tak když nějakou potkám, tak ji musím oslovit, to je první věc, ale pak při tom prvním oslovení většinou mám jako poměrně málo času a musím si vyměnit kontakt, že jo, musím získat nějaký kontakt, aby jsme pak mohli následovat na první rande, další rande a tak dále, ale to neudělám bez toho, když si prostě neřeknu o ten kontakt a úplně stejný je to i na webu. Je to o tom vlastně vstoupit do nějaký konverzace, získat kontakt a pak v té konverzaci pokračovat a prohlubovat ten vztah. Ono je to opravdu strašně moc podobný budování prostě mezilidských vztahů a budování vztah podnikatel-zákazník. Děkuji moc, Pavle, za odpověď. A jakým způsobem, řekni Leni, sbíráte kontakty od zákazníků, potenciálních zákazníků z webu, které spravuješ? Řekni nějaký typ své praxe. Tak je to rôzne. Teraz najnovšie samozrejme ideme verziou webinárov, pretože tam človek dostane fakt veľa obsahu a relatívne za krátku dobu, kde po webinári naozaj má minimálne 3 konkrétne kroky, čo môže hneď urobiť. A je tam tá konverzácia taká frekventovanejšia alebo taká osobnejšia, by som povedala. No samozrejme, akože e-booky zdarma, videá zdarma, jednoducho nejakú časť obsahu, nejakú hodnotu, ktorú im môžeme ponúknuť výmenou za e-mail. S tým, že na nejakom hodnotovom rebríčku je pre mňa proste už e-book najmenej, lebo človek musí urobiť najmenej pre ten e-book. Webinár momentálne použijeme najviac, lebo je to väčší záväzok pre človeka a radšej si ho pozrie a tým pádom má viac praktických informácií. No a na bežnom e-shope máme také zľavový kupón do e-mailu. Jo, to znamená skvělé magnety. Pavle, ty máš nějaké typy? Ale za mě jako webináře jsou úžasný samozřejmě jako, a jsou vidět čím dál častěji, protože to je jako funguje to jinak, než prostě ten klasický
firemní web, kdy člověk přijde, zase teda odejde, protože tam vzniká ta konverzace, že jo, webinář je ten nejlepší způsob, jak dneska opravdu vytvořit a nějakou tu konverzaci předávat hodnotu, ale ideálně to prostě je živě, nebo to má aspoň ten živý pocit, ten pocit té události, a v tom je samozřejmě obrovská, obrovská síla, a v podstatě si neumím představit jiný druh nějaký komunikace na internetu, kdy s tím člověkem dokážu strávit tolik času najednou. Jo? Webinář může mít hodinu, může mít 2 hodiny, může mít 3 hodiny a ty lidi tam vydržej, protože je to zajímá, protože je to prostě teď a tady, proto nemůžou odložit na později, protože je tam vlastně ten jako pocit té živé události, a v tom je jako obrovská síla, a často díky tomu webináři můžu udělat to, co prostě jindy by trvalo týdny, vlastně navázat ten vztah a dojít až k nějakému toho nákupu. Vlastně udělat všechny ty kroky v tom navazování vztahu, tak je udělat vlastně za pár desítek minut nebo hodinku, dvě. Takže to je jeden z hodně efektivních způsobů samozřejmě. Děkuji moc. To je krásně, že hovoříte o tom, jak navázat vztah. Mám tady jednu otázku, která s tím trochu souvisí, jednak s tím vztahem zároveň webem. A ta otázka je Zdeňka Dubravě, ten se ptá, co je hlavní součástí prodejního webu? Je to magnet nebo prodejní stránka? Prosím, Pavla. Hlavní součást prodejního webu. Není to ani magnet, ani prodejní stránka, je to ten celek dohromady totiž. Je to prostě nějaká konverzace rozložená v čase, nebo sled komunikace, který mě vede k tomu, že se cítím připravený na koupi. Když bych to řekl úplně jednoduše, tak já používám takový slovní spojení inspirace k akci. A vlastně inspirovat toho člověka postupně k akci, to je to, co potřebuju. Takže ono to může začínat prostě samozřejmě nějakým sběrem kontaktu, nějakou první hodnotou, ale pak, abych ho inspiroval toho člověka k akci, samozřejmě mám to jako zase do detailu v knize a i v mentoring klubu, vy co jste to už určitě slyšeli, ale vlastně je to o tom najít ty nejčastější jako překážky, obavy, námitky a věci, proč by ten můj zákazník nemohl dosáhnout toho, co chce. Prostě ty jako mýty v jeho hlavě, ty překážky, to, proč to nevyšlo minulé a tak dále. A postupně je odbourávat a spolu s tím ukazovat novou cestu, jak to může začít fungovat jinak. Dovíc toho člověka k aha momentu, k nějakému uvědomění. Aha, takhle to jde řešit a takhle jsem tuhle tu problematiku ještě řešit neskoušel a pravděpodobně se díky tomu dokážu vyhnout vlastně těm překážkám, kterých jsem se obával, případně dokážu překonat nějak chytře, nějak jinak, než původně si ten zákazník myslel, protože tohleto uvědomění, tenhle ten aha moment, který vznikne v hlavě zákazníka, je naprosto klíčový, naprosto rozhodující pro to, aby on chtěl následně ten můj produkt, protože ten produkt pak už je ten nástroj, který ho převeze z toho bodu A do bodu B, který mu umožní ten aha moment, to uvědomění převíc do praxe. To znamená, ono je to úplně v zásadě jedno, jak vypadá ta cesta zákazníka, jestli to prostě bude vstupní stránka, kde získám e-mail, pak prostě série videí nebo série blogových článků, nebo prostě se jenom série e-mailů a pak nějaká prodejní stránka. Nebo jestli to bude prostě dlouhá prodejní stránka, dlouhý sales letter, kde prostě tady to všechno jako zvládnu v tom jednom textu. Nebo jestli to proměním do webináře a budu to předávat tohleto v tom webináři, ale extrémně důležitý je pochopit tu psychologii zatím. A tohleto do detailu popisuju v mentoring klubu právě v tréninku Milionová prodejní stránka.
Můžete si myslet, že ten trénink je jenom o prodejní stránce, ale on je stejně tak i o tom, jak prostě prodávat na webináři, nebo jak prodávat na videu, nebo jak prodávat prostě na živý přednášce, protože ta psychologie zatím je vlastně vždycky velmi, velmi podobná a vlastně poskládat tuhle tu cestu je to hlavní. To znamená, jaká je hlavní součást prodejního webu. Neexistuje žádná jediná hlavní součást, existuje vlastně nějaký systém, který změní přesvědčení těch potenciálních klientů a vlastně je natchne a ukáže jim nějakou novou cestu, kterou můžou jít, inspiruje je k akci, inspiruje je k tomu, aby řekli, jo, teď jdu tenhle problém řešit a tenhle ten produkt mi k tomu pomůže. Wow, to byla pořádně vyčerpávající odpověď. Pavle, děkuji ti za ní. Přátelé, pište další otázky, ať dostanete odpovědi od dvou expertů online přímo v této živé show. A já dám další dotaz na naše hosty a tím je, jaké největší mýty jsou kolem vydělávání na webu a jak je zbořit. To je tá pekná otázka, na ktorú som sa tešila. Lebo mne sa bežne stáva, že klient príde s tým, že on chce odo mňa platenú návštevnosť a že teda keď zaplatíme Facebooku za trafik, za návštevnosť, tak mu to bude vydelávať. No len je tam vlastne tá obrovská priepasť toho webu, čo sme hovorili na začiatku, čo Pavel vysvetľoval. Čiže najväčší mýt je taký asi, že jednoducho, keď si zaplatím návštevnosť, tak rovno mi to aj vydelá. Že tá návštevnosť proste priniesie objednávky, čo vlastne nie je pravda, pretože až tá objednávka priniesie tie objednávky. A druhý je možno taký, to som nechcela najprv hovoriť, ale stalo sa mi viackrát, že si majitelia e-shopov, napríklad moji dvaja kamoši majú e-shop s tričkami a oni jednoducho predpokladajú, že človek to na tom webe nájde. Človek si to tam prekliká, človek si to vyberie. Dajú mu príliš veľa komplikovaných krokov a oni vlastne predpokladajú, lebo to vedia oni sami urobiť, že aj niekto iný to bude vedieť urobiť. Čiže taký nejaký omyl toho úsudku, že keď to ja viem urobiť, tak to aj niekto iný vie na webe urobiť, čo nie je pravda. My sa snažíme v inom projekte všetko na webe čo najviac zjednodušiť, ukázať, povedať, dať výzvu na akciu, presne ako Pavel hovoril, inšpirovať akcii, aby to bolo úplne jasné, čo sa má na tom webe udiať. Takže asi tieto dva som si vybrala. Ďakujem moc, Leni. Jaké ďalší mýty doplníš, prosím, ty Pavel, sebe? No já na to navážu a zkusím je trochu rozvést, protože oni se ty mýty tak jakoby prolínají a já jsem rád, Leni, že jsi to tady řekla, protože to jsou podle mě obrovský mýty. Vlastně to očekávat, že když člověk přijde na můj web, že bude dělat to, co prostě bych chtěl, to znamená ideálně nakupovat nebo někde něco hledat nebo někde něco číst nebo na něco klikat, nebude, pokud nebudu jasnej a neřeknu prostě tady to jdi udělat. Je důležitý prostě toho člověka vést ho za ruku opravdu tou cestou, kterou chci, aby šel. Ukázat mu nejdřív ten krok jedna, pak ten krok dva a vlastně to celý proměnit do toho budování vztahu, do krásně nám to navazuje, protože ten úplně největší mýtus je, že prostě, když si vytvořím klasický firemní web, takže mi to jako bude k něčemu, že mi to bude vydělávat peníze, přinášet zákazníky. Co myslím klasickým firemním webem? Klasický firemní web, mám na mysli ten web, který má dneska prostě stále, bohužel, většina firm, takovou prostě webovou vizitku, kde mají prostě úvod o nás, produkty a služby a možná kontakt a takový to menu nahoře a teď si to tam člověk může proklikat a teoreticky si někde může něco objednat nebo jim třeba napsat nebo zavolat. Akorát to nikdo neudělá, protože dneska ty weby mají navíc blog občas, ty lepší mají blog a myslí, že když jako budou psát blog, že se na tom něco změní. Ale stále se na tom nic nezmění a
Lidi to nedělají, lidi na to nereagují, oni tam přicházejí, odcházejí a jsme stále u toho prostě začátečního problému. Protože když se kouknete na můj web, a teď vám prozradím čísla ze svého podnikání, a pro někoho to může být jako šokující, když přemýšlí o tom webu, že ten by měl vydělávat. Když půjdete na můj web placenzaexistenci.cz, tak byste si mohli říct, aha, tohle to je web, který prostě v horších měsících vydělá 500 000 měsíčně, v lepších měsících je tam blog a tak dále. Ale řeknu vám, že z těch stránek, které vy tam vidíte, tak z těch nevzniká ani 10% mých zisků. Možná ani 5% mých zisků nevzniká z tohohle webu, který je veřejně viditelný a který je v podstatě nějakou vizitkou, když nebo to je projekt Placen za svou existenci, tak se tam prostě jde kouknout. Ale ty lidi tam nenakupují, oni se tam jdou kouknout a ano, slouží k tomu, aby získal nějaký kontakt. Jo? Je tam spoustu cest, jak můžu vlastně se budu snažit získat od toho člověka kontakt. A tady to začíná být zajímavý, protože až v momentě, kdy mám kontakt na e-mail, nebo aspoň na Messenger, nebo aspoň mám ty lidi ve facebookové skupině, ideálně všechny tři varianty najednou, tak, anebo je nemám ani nikde, ale mám tam facebookový pixel, který mi pak umožní na ně dávat reklamu. To znamená, už tím, že vlastně navštíví ten web, tak mi vlastně dávají určitým způsobem kontakt, i když za to pak musím platit, abych je dál kontaktoval. Ale mám nějaký takovýhle čtyři cesty, jak je můžu dál kontaktovat. A tam se to teprve všechno začíná dít. Tam začínám komunikovat s těma lidma, začínám postupně inspirovat k té akci, ukazovat jim vlastně tu nějakou novou cestu, nové věci, které možná do té chvíle neznali a které se můžou naučit v tom biznise a postupně buduju důvěru, předávám jim nějakou hodnotu, inspiruju k té akci, až si postupně něco koupěj a pak znovu a pak znovu a pak znovu. Ale děje se to na pozadí. Děje se to pomocí prostě komunikačních kanálů, což jsou prostě ten email marketing, messenger marketing a nějakým způsobem doprovodně facebooková reklama. A děje se to pomocí marketingových stránek. Marketingové stránky, obsahový a marketingové stránky, tak je pojmenovávám v knize. A jsou to stránky, na kterých jako není nahoře to menu a nejsou ani veřejně nějak speciálně dostupný. Ale jsou to stránky, na které ty lidi pošlu, když jsou připraveni. Když jsou na té cestě zákazníka, když jsou v tom procesu akorát připraveni na to udělat ten další krok. Třeba jim pošlu tohleto video, protože vím, že zase posune o krůček blíž k tomu, aby později koupili. Pak jim pošlu další stránku s videem, protože je zase posune o krůček blíž. Ale je to postupný proces, který já řídím. Není to, člověk přijde a kliká si a koukne se na co, kde chce, nebo tak, ale já vlastně řídím, jak jim postupně představuju ty věci, aby v nějakém časovém rámci představovali nějaký logický celek a postupně jsem se je připravoval na to, že například vstoupí do mého mentoring klubu Placen za svou existenci, což je můj hlavní produkt a kde dneska jsou stovky lidí a pokud tam ještě nejste, tak tam vstupte. Ano, možná jste viděli minulé prostě předchozích 6 dílů týhletý online show, možná jste ještě nebyli připraveni, když jsme mluvili o triálu, možná jste si koupili nejdřív knížku a ta vám vybudovala nějakou základní důvěru a teď je možná ten pravý čas jít na placenzaexistenci.cz/trial a objednat si tam za korunu 30 dnů v mentoring klubu Placen za svou existenci. A někteří z vás to dneska udělají a jiní to neudělají, protože váš čas ještě není. A všechno je jako v pořádku, ale vlastně takhle to funguje. A když se zeptám, jak dlouho vlastně mě sledujete, třeba, schválně to uděláme i tady, ať je to vidět, jak dlouho mě sledujete, jak dlouho sledujete moje e-maily, nebo koukáte na moje videa, nebo čtete moje články, nebo jsme nějakým způsobem v kontaktu. Jak dlouho mě prostě znáte, na to se zeptám. Protože to není o tom, že
prostě byste mě viděli prvně v životě a přišli jste se podívat. Napište to do komentářů. Jak dlouho o mě víte, jak dlouho mě znáte, jak dlouho mě sledujete, aby jsme zjistili vlastně, že je to opravdu o té dlouhodobé komunikaci. Často mi lidi řeknou prostě, OK, sleduju tě 4 roky, nikdy jsem si od tebe nic nekoupil a teď najednou tohle to mi prostě sedlo, teď mi to jako docvaklo, dalo se to dohromady a koupil jsem si prostě třeba mistr webinářů za 38 tisíc korun. Takže je to jako opravdu ten dlouhodobý marketing budování vztahu. A tady Helena píše 8 měsíců, Petr mě sleduje 1 den, Iva mě sleduje 2 týdny, 14 dnů, Henrich mě sleduje 6 let, Jitka mě sleduje 3 roky. Jsou různý samozřejmě ty časy. Stejně tak někoho přesvědčím, aby se mnou navázal spolupráci, někoho třeba nikdy nepřesvědčím ani za těch 6 let, ale to je úplně v pohodě, ale budujeme si nějaký vzájemný vztah, jsme teď dokonce v interakci, bavíme se tady spolu přes ten chat, já vidím, jak píšete, super, mně se to líbí, od jednoho dne až po 6 let, 6 let je tady asi zatím rekord. Takže to je jako odpověď, už ani nevím na jakou otázku, jo, na nejčastější mýtus. Odpověď na nejčastější mýtus. Nejčastější mýtus je to, že když si udělám klasický firemní web formou nástěnky a budu čekat, že někdo přijde a bude jako ode mě kupovat, že to není ta cesta, že je to o tom prostě dlouhodobě komunikovat a vytvářet si ty vztahy. A pak ještě druhý častý mýtus, o kterém jsem bude mít i co říct Lenka, je, že si udělám web a čekám, že tam sama od sebe jako bude chodit návštěvnost a tak dále. Leni, teď je to na tobě a možná bys mohla zmínit to, odkud se může brát návštěvnost na web, který už je teda hotový. Mně to, jako Pavel hovorí, napadají od našich chlapov také strašně krásné příklady toho, že čo se děje přesně v těch vzťahoch a čo jich učíme a čo se děje vo vzťahu mezi zákazníkom a projektom na webe. Tak to úplně pekne padlo. No ale k tomu webu, odkiaľ vlastně se berie návštěvnost na web, keď už ho mám hotový a chcem, aby mi zarábal, ak mám predajný web. Tak já jsem fanušička Facebook návštěvnosti, čiže my používáme štandardně Facebook fanpage alebo Facebook skupinu a Facebook platené reklamy. To se pekne doplňa. Teraz už aj chatbota, ManyChat, kde vlastně komunikujeme s tými ľuďmi a čas od času, podľa kanálu, častejšie alebo menej často ich posielame na web. Čiže v nejakej skupine je to viacej, dajme tomu, o tých otázkach, odpovediach. Na fanpage môžeme ich viacej posielať na web, no a platená reklama, čisto posielanie na web. Tam nejaké posty ani nepropagujeme. Potom Google návštevnosť je veľmi obľúbená pre e-shopy, platená alebo organická. Organická je zaujímavá ešte aj pre blogy, pre ľudí, ktorí blogujú, píšu články, dávajú zaujímavý obsah na web. Návštevnosť môže byť ešte od affiliate partnerov, ale v podstate tie kanály sú tie isté. No a samozrejme zabudla som najlepší zdroj návštevnosti spomenúť, e-mailovú databázu, ktorú vždy pošleme, keď potrebujeme. A to sú také tri najčastejšie, no a potom nejaký direct alebo nejaké ďalšie stránky, ako napríklad Seznam alebo AZ a také podobné, ktoré tiež posielajú v podstate návštevnosť na váš web. Ešte rozmýšľam, či som povedala všetko. Podľa mňa to bolo docela dosť. Pokud sa lidi psali, tak majú docela hodne poznámek. Jo, já k tomu bych dodal, že vlastně to je jako další mýtus, který je hodně zajímavý se nad tím zamyslet, že se lidi bojí použít placenou návštěvnost, protože mají pocit, že bude stát peníze. Prostě bojí se zapojit reklamu a tak dále. A mám jako velmi častou opakovanou zkušenost
v mentoring klubu Placen za svou existenci, že ti členové, kteří si projdou prostě tréninky, které tam máme na facebookovou reklamu a na tu cestu zákazníka, jak to vlastně postavit tak, aby mi naopak Facebook reklama vydělávala, tak že ti pak dokážou růst obrovsky rychle a vlastně dokážou vybudovat úspěšný podnikání takřka z ničeho, protože najednou neřeší návštěvnost, jakože návštěvnost už není problém. Návštěvnost je problém, dokud nepostavím prostě ten systém tak, abych si mohl dovolit platit návštěvnost a stále byl v zisku. Jo? Abych prostě vydělával na tom, že platím reklamu. Tohle to je se třeba naučit a to byl pro mě jako obrovský aha moment a zlom v podnikání, když jsem si tohleto uvědomil. Že vlastně jediné, co potřebuju, je nastavit reklamu tak, že můžu prostě ji používat, ale jsem v zisku. Vlastně z každý jedné koruny, kterou investuju, se mi ideálně třeba dvě vrátěj. Jo, a pak, a často se ta jedna vrátí. Jakože představte si, že byste měli web, na který děláte reklamu a teďka dáte korunu do reklamy a ta koruna se vám vrátí ještě dřív, než vám ji třeba Facebook strhne z karty. Jo, nebo dáte prostě denně 5 000 korun do reklamy a ta reklama, těch 5 000 se vám vrátí vlastně okamžitě a Facebook si to strhne třeba až za 2 dny. To znamená, vy můžete ten další den zase investovat těch 5 000, přece vám vrátili. A cokoliv se vrátí ještě navíc, tak to už je vlastně čistý zisk. Já jsem vytvořil vlastně systém, jak tady to poskládat. Jmenuje se to mapa online úspěchů. A najdete v klubu. Petr tady ukazuje mapu online úspěchů. Možná znáte někteří. A ta mapa online úspěchů je právě o tom. Tohle to poskládat. To znamená, asi nezaběhneme dneska do detailu, že bych vám to krok za krokem popsal, protože ten trénink mapa online úspěchů popravdě je 7-hodinový trénink, kde opravdu jdeme krůček po krůčku, jak vlastně poskládat tenhle ten stroj na peníze. Ano, píšu o tom i v té knize, ale v mapě online úspěchů jdeme ještě víc do hloubky než v té knize, protože přece jenom o tom povídám 7 hodin. A no, po online úspěchu najdete v klubu. A tolik, no, poskládat si ten online stroj na peníze. Pavle, děkuji ti. Já myslím, že tohle je skvělá odpověď na otázku Heleny Ederové. Ahoj Pavle, mám přečtenou celou tvoji knihu a těch myšlenek je spousta, ale pomohlo by mi nějaké video na platit za své existenci, při vytváření prodejní stránky mého webu, co kam nasměřovat a pak jak vytvořit členskou sekci. Existuje něco takového v PZE, ty už si odpověděl, že právě ta cesta tam existuje. Jsem členem, ale těch videí je tam tolik, že se v tom ztrácím. Doporučil bys mi nějaká videa a v jakém poradě zhlédnout, a aby to mělo posloupnost pro mě jako v té knize. Díky za odpověď, Helena. Mm-hmm. Jasně. Můžu doporučit ideálně pak se připojit prostě i na online mentoring přímo v klubu, kde prostě máme 3 hodiny a zodpovídáme dotazy, takže tam tě můžu navíc i podrobněji, ale tréninky, které jako jdou dohromady s tou knihou a jsou v klubu, tak určitě je důležitý se kouknout na tu mapu online úspěchů a na tu cestu k srdci zákazníka, ty, který jsem tu zmiňoval, protože to jsou strategické tréninky, které zase tomu dají ještě jako nějaký celkový propojení. A pak je důležitý začít si skládat tu cestu zákazníka. To znamená, začal bych od prodejní stránky pravděpodobně, takže bych si postavil svoji milionovou prodejní stránku, tak se jmenuje i trénink milionová prodejní stránka a milionová prodejní stránka 2. Jsou to velmi, velmi do detailu jdoucí tréninky, jak právě postavit tu svoji prodejní stránku a tím bych začal. Dokonce i pokud nemám produkt, taky jak píšu v knize, a dokonce i pokud nemám produkt zatím, tak bych nezačínal přípravou
produktu, ale začal bych přípravou předprodejní stránky, protože mi umožní vlastně za prvý si to ujasnit, co vytvořit, aby to bylo prostě atraktivní pro lidi a umožní mi se to ověřit, že lidi o to opravdu mají zájem a až následně vlastně vytvářet ten produkt v momentě, kdy vidím, že o to mají ty lidi zájem. Záleží na mě, jestli tam udělám nějaký čekací list, nebo jestli udělám vysloveně předprodej, že začnu vlastně vybírat předem peníze, což je taky úplně v pohodě. Samozřejmě pak musím dodat ten produkt, jinak budu muset peníze vracet, ale pokud řeknu, že je to předprodej, že prostě produkt bude třeba za 3 měsíce, tak dneska se to úplně běžně dělá a je to velmi efektivní strategie. To znamená, začal bych u prodejní stránky, po případě prodejního webináře nebo nějakého prodejního videa, ale prostě toho prodejního bodu, kde budu prodávat. Tohle to, když mám, tak pak můžu jít zase o krok vpřed a začal bych například vytvořit nějaký ten magnet, sbírat kontakty a pak tam budovat vlastně tu inspiraci k akci předtím, budovat si tu důvěru a pak postavit vlastně tu celou cestu zákazníka. A začínal bych od konce, tedy prodejní, případně předprodejní stránkou, protože to je ta nejdůležitější věc a pokud tohle to nebude dobrý, tak stejně nebudu vydělávat peníze, nebudu prodávat, pokud nemám efektivní ten prodejní bod, to znamená tu prodejní, předprodejní stránku, prodejní webinář, prodejní video, něco takového. Děkuji, Pavle. Několikrát jsi zmínil členskou sekci klubu Platce svou existenci. Pokud ještě nejsi v klubu Platce svou existenci, využij toho, že je trial akci za korunu na měsíc. Stačí napsat jenom Platce svou existenci / trial a podívej se, co všechno tě v klubu čeká. Mám tady ještě doplnění otázky od Heleny Ederové, která píše super, moc děkuji, produkt mám v hlavě, jen jsem potřeboval nasměrovat, abych to zvládla technicky. Já odpovím za Pavla, věřím, že už mám plný na jazyku. I technické návody jsou součástí klubu Platce své existenci, velkou část z nich vytvořil náš specialista na software a systémy Míla Látal a je to krok za krokem, co máš kdy udělat tak, aby si postavila všechno jako jednu velké puzzle. Pavle, co máš tomu ještě dodat ty, protože cítím, v zásadě přesně to jsem chtěl říct, že vlastně Míla nám tam vytváří úžasné technické návody. Máme tam jak tu členskou sekci, všechno je to vlastně základní škola Mio webu, střední škola Mio webu, vysoká škola Mio webu, se jmenují ty tréninky. Děkuji moc a já dám ještě prostor Lence. Leni, máš nějaký konkrétní případ, jak si z reklamy udělala velice zajímavý obrat u zákazníka, jak si postupovala? Mala som na jazyku knihu v týme Chlapta 0, poslednú, ktorú sme púšťali v októbri, pretože super to Pavel vysvetlil. Mne už bolo v podstate viac menej jedno, koľko ja zaplatím za reklamu, lebo ten systém za tou knihou bol nastavený tak, to stratégiou funnelu, alebo nejakých následných predajov, čiže upsellov a downsellov a predajnej sekvencie v mailoch, že ja som si mohla dovoliť dokonca dať celú čiastku knihy do reklamy. To znamená, že kniha stála 16,90 v eurách a ja som mohla ísť až na 16,90 v reklame, aby som získala zákazníka. Pre nás ten zákazník je tak dôležitý a potom dlhodobo v čase nám toľko prinesie, že my v podstate už viac menej nepozeráme na tú vstupnú investíciu. Práve kvôli tomu, že ten web a ten celý predajný systém, tá stratégia je tak dobre nastavená, že my už nepozeráme, či nás stojí klik 10 alebo 20 centov, nám to je jedno, keď máme ten predaj do 16,90. Čiže v podstate, čím lepšie majú ľudia nastavený ten predajný systém, tým viacej potom už dať do reklamy, to znamená, tým viac môžu. Myslím, že Pavel asi pozná ten citát, že asi Dan Kennedy to hovorí, že vyhráva ten, kto môže najviac zaplatiť za získanie zákazníka. Takže tým sa my riadíme už teraz, čo je v podstate ideálny prípad v projekte, by som povedala, keď už fakt akože nemám nejaký strop
reklamný, kým je to v podstate na front-ende, prepáčte, na úvode predaja jednak jednej, tak sme v pohode. Nemusí to vôbec ani vydelávať na začiatku, lebo tie ďalšie predajné veci sú nastavené, že vydelávame potom. Oba zmiňujete opakovaně ty následné prodejní věci. A další otázka, která tady se nabízí, je, co vlastně kolo zisku a jak ho využít pro násobení prodeje. Pavle, prosím, popiš kolo zisku. Ano, kolo zisku je krásně na té mapě online úspěchu znázorněn, hodně se tam o něm bavíme, ale v zásadě, co je to kolo zisku? Ono je to přesně to. Kolem zisku označuju vlastně systém, kdy získám ty kontakty, získám kontakty, získám první zákazníky a jak krásně zase řekla Lenka, tak první produkt, který prodám, mě nemusí vůbec nic vydělat. Jo, ten slouží na to, aby mi vlastně uhradil tu cenu za tu reklamu, abych tu reklamu mohl používat a odstranil problém s návštěvností. To znamená, kdo jste si kupovali tuhle tu knížku, jako za poslední 3 týdny jsme jich prodali asi 3 000, nebo možná už jsou to 4 týdny, ale prostě jsme prodali kolem 3 000 knih. A ta strategie je zatím jednoduchá. Mohli jsme si dovolit hodně investovat do reklamy a přitom dávat knížku zdarma jenom za poštovnu. Jednoduše z toho důvodu, že cílem není vydělávat na knize. Jo, ta kniha je super, je naprosto nabušená a přitom byla zdarma za poštovnu. Protože cílem je získat zákazníka, cílem je prostě ukázat nějakou tu možnost, tu novou cestu, ukázat, že prostě ten marketing se dá dělat taky jinak, než jak prostě si často myslíme, že se dá dělat, vyhnout se tady těm mýtům a dělat ho tak, aby opravdu přinášel peníze. A to je cílem té knihy, jo? To je takzvaný vstupní produkt a následně pak jsou ziskové produkty, které nabízím na kole zisku. To znamená, vy, co jste psali, že mě sledujete několik let například, tak už jste se asi hodněkrát i otočili vlastně na tom kole zisku, když to odkraju takhle, když odkraju své tajné strategie. No prostě a jednoduše s váma dlouhodobě komunikuju a je to jako takový kolotoč. Prostě dávám, dělám různý prodejní kampaně, nabízím různý produkty, nebo i ten stejný produkt různými způsoby a nabízím to zas a znovu a znovu a díky tomu vlastně ta hodnota jednoho nějakého kontaktu v databázi neustále narůstá, protože vlastně má stále více a více příležitostí vlastně na nějakou tu akci říct ano, tohle to mě zajímá, to mi teď prostě padlo do noty, teď se mi to hodí, tenhle ten produkt je pro mě super a i když možná nekupoval prostě 2 roky předtím, tak teď si koupí a najednou v momentě, pokud jsem ho získal prostě na knihu zdarma ten kontakt například před 2 lety a klidně i 2 roky nic ode mě vlastně nekoupil, to znamená, jsem byl s ním na nule nebo možná i trochu v mínusu, ale prostě po těch 2 letech si koupil třeba trénink za 10 000 korun. Tak najednou jsem v obrovském plusu na tomhle jednom kontaktu. A samozřejmě pak je spoustu dalších lidí, kteří kupují pravidelně a třeba nakoupí i za 10 000 korun ty nejlepší zákazníci nebo i za 100 000 v průběhu let. A o tom to je, ale všechno to začíná tím, že prostě je zaujal nějaký vstupní produkt, třeba ta kniha, anebo klidně i nějaký magnet na zákazníky, který byl zdarma výměnou za e-mail. Takže takhle to funguje. Na začátku vlastně se dělá ta reklama, to nazývám v mapě online úspěchu nebo v knize Zlatá brána, a pak je kolo zisku. Kolo zisku je nějaká dlouhodobá komunikace, kdy prostě vytvářím nabídky. A teďka jsem slyšel takovou zajímavou větu od Franka Kerna, mýho učitele, a on říkal, prostě pokud chceš vydělávat v online marketingu, tak jediná nejdůležitější věc, kterou dělej, je vytvářej nabídky. Neustále dávej nějaký nabídky těm lidem, té svojí databáze. Jo? A nikdy nepřestávej, protože čím víc nabídek dáš do svojí komunity, tím víc vyděláš ve výsledku peněz. A tak to funguje, to jako můžu potvrdit. A
To je vlastně kolo zisku. Dávat nabídky. A pak se je i zautomatizovat. A například spoustu nabídek dneska mám, že třeba jednou za 3 měsíce prostě jdou pravidelně ty nabídky do té databáze a připomíná mi stále znovu, znovu a prostě opakuju to, nebo něco třeba jednou ročně dělám a mám vlastně takový redakční plán, kdy co budu prodávat. Ale neustále je nějaká nabídka. Prostě dávám nabídky. Po každý jiný. Nemusí to být vždycky jiný produkt. Může to být jenom prostě nějaký jiný úhel pohledu a způsob, jakým ho nabízím. No a o tom to je. Děkuji, Pavle, to byla vyčerpávající odpověď. Přátelé, pokud chcete vidět, jak to Pavel dělá, mám úplně skvělý tip. Přihlašte se do odběru čehokoliv, co Pavel dělá, a tím pádem uvidíte ty věci přímo v přímém přenose. Třeba si kup knihu, anebo si objednej trial. Druhá věc je, pokud jsi v klubu, platil jsi asistenci, tak Pavel tam rozkrývá svoje know-how spolu s čísly. To znamená nejen, že uvidíš, jak ta kampaň vypadala zvenku, ale zároveň, co se dělo vevnitř a zároveň, co kdy kampaň vydělala. Tím pádem tam máš rovnou v praxi, v přímém přenosu a můžeš to využít pro své vlastní kampaně. Doporučuji placen za svoji asistenci trial a tam máš celé know-how jak na dlaní. Já bych tam ještě doporučil 2 tréninky, z kterých jako lidi nejčastěji a nejvíc vydělávají velmi rychle peníze. A jsou to 2 tréninky, které se jmenuje Princip 3X k znásobení prodejů. Nebudu prozrazovat tady, co je Princip 3X, ale je to velmi jednoduchý princip. Ten trénink má jenom 30 minut, to znamená, je to velmi krátký trénink, ale už jako spoustu lidí, já se bych je nespočítal na prstech ruky, mi psalo, díky tomuhle tréninku jsem to prostě šel hned následující týden udělat a prostě jsem vydělal jako nejvíc ve svém životě třeba. Jo, stejně tak trénink Tajná sleva, to jsou 2 tréninky, Princip 3X a trénink Tajná sleva, to jsou 2 velmi stručné tréninky, které jsem zjistil, že mají obrovský dopad vlastně na zisky těch, kteří to uvedli do praxe. Souvisí to trošku s tím, co jsem říkal tady předtím, ale nebudu rozkrývat víc. Děkuji, Pavle. Leni, prosím, máš nějaký tip, jak využít tohle kolo zisku Pavla v prodeji na e-shopu třeba? Určitě mi na e-shope v Icon Academy, kde ještě pracujem, tak robíme kolo zisku klasicky na zákazníkov. A je to úplně jednoduché. My máme produkty motivačné, sú to také diáre, denníky, napríklad motivačné plagáty alebo nálepky na stenu. A v každej tej kategórii produktu máme tých ľudí v našom e-mailovom systéme takzvané otegovaných, že čo si kúpili a jednoducho im ponúkneme súvisiaci produkt. Buď si kúpili minulý rok diár a tento rok im ho ponúkneme napríklad v predpredaji, aby mali ako prvý možnosť získať v zľave ten diár. Dajme im nejakú takú špeciálnu možnosť, aby mali dôvod konať, ale zároveň vlastne s nimi pracujeme aj na týždennej báze, že im posielame zaujímavý obsah. A nie len od nás, ale zo všetkých slovenských a zahraničných blogov vyberám najzaujímavejšie články v osobnom rozvoji a tie im posielame. A potom vlastne, keď máme nejakú kampaň, tak jednoducho ich pošleme aj zákazníkom, aby si to už kúpili. A je to veľmi efektívne. Takže úplne e-shop môže pracovať podľa mňa s e-mailami úplne klasicky ako obsahový projekt alebo infoprojekt. Len tam proste musia rozmýšľať ľudia. Takisto ako my neposielame všetko na všetkých, alebo snažíme sa neposielať všetko na všetkých, aby to nebolo spamujúce a zahlcujúce, tak vyberáme si, kedy ten človek má dôvod nakúpiť, kedy je to pre ňoho výhodné, a napríklad to, aké produkty predtým používala, podľa toho mu to pošleme. Takže vlastně říká, že je dobré to člověka sledovat docela dobrým drobnohledem a koukat se, co kde nakupuje a jak to můžeš využít. Pavle, máš nějaký tip na to, jak takhle člověka sledovat? Vypadá úplně jako špionáž. Jak člověka sledovat? No jednoduše pracovat
s různými segmenty v rámci e-mailovacího nástroje, například smart e-mailingu, který používám já, tak jako segmentovat si ty lidi, dělat si seznamy kontaktů, sledovat, na co třeba v e-mailech klikají a podle toho si třeba i vytvářet seznamy, o jaký téma mají zájem a tak dále. To znamená, je to o tom, o těch seznamech, a stejně tak to můžu dělat prostě v Messengeru, pokud používám ManyChat nebo nějakého jiného chatbota. Můžu to dělat i ve facebookové reklamě a v nějaký okruhy uživatelů. To znamená, určitě to stojí za to se vytvářet různé segmenty, ale zase se to na jednu stranu nesmí přehnat, protože to, že se budu řadit lidi do segmentů, tím nevydělávám. Můžu tím taky strávit hodně, hodně času a celkově je vždycky důležitý zároveň si nechávat jednoduchý ten marketing. To znamená neskomplikovat si to příliš. Pokud jsem na to sám, tak tady ty segmentace a tady to budu dělat mnohem míň, než pokud na to budu mít prostě velký tým, který tím má čas třeba čas trávit čas. To znamená stále držet ty věci jednoduchý. Je strašně důležitá věc. Čím složitější si dělám to běžné fungování, tak tím to pak míň efektivnější bude a míň peněz vydělám. Děkuji moc, Pavle. Koukám, že se nám čas pomaličku nachyluje ke konci. Máte prosím ještě poslední tip pro diváky vzhledem k tomu, aby web vydělával více, co třeba ještě nepadlo? Leni. Dúfala jsem teraz, že vyberieš Pavla jako prvého. Aby som si to mohla konečně pekne premyslieť, že čo mám povedať. Tak musím sa priznať, že aj ja som spravila tú chybu, natáčala som svoj vlastný online kurz a môj online kurz je ešte nespustený, lebo mám najprv produkt a nemám k nemu predaj. Takže v podstate som tak hltala Pavla, že čo aj mne poradí dnes, a by som spravila najprv predaj a potom až vytvárala ten kurz. Tak sa z toho teším, že ja som si dnes niečo odniesla. Chcela som na seba bonznúť, že ja tiež Pavla už dlhšie sledujem. A vždy sa strašne teším, že aký e-mail pošle, lebo ja sa potom riadne inšpirujem od neho. Aj od neho som sa učila ManyChat nastavovať. Tak to sme ten minulý mesiac v týme tak začali viacej robiť. Takže ďakujem ti, Pavle. A taký tip pre mňa stále dbať na ten predaj, ale napríklad nebať sa skúsiť aj takéto novinky, ako je napríklad chatbot, alebo proste zainvestovať do tých Facebook reklám, lebo v konečnom dôsledku sú veľmi lacné a potrebujete pár eur alebo pár 100 korún na to, aby ste otestovali, či ten produkt ľudia naozaj chcú a či ho budú kupovať. Mm-hmm. Souhlas. Jako nebát sa toho lidi oslovovat. A to, ať už prostě je oslovovat k tomu, aby přišli na můj web, ale zároveň mít ten web udělaný tak, že toho člověka vezmu za ruku a půjdu nějakou cestou, která ho inspiruje k akci, která ho inspiruje k nákupu, kde se postupně vybuduje ten vztah. A ona to není náhoda. Pokud máte pocit, že mě jste prostě třeba dlouho sledovali, pak jste začali zjišťovat, že vám to dává smysl, pak jste prostě se koupili moji knížku, nebo jste vstoupili do klubu, nebo jste se koupili nějaký jiný z mých produktů. A ona to není náhoda, on je to jako systematický proces, krok za krokem, prostě ten svůj obsahový marketing postavit tak, aby ten vztah navazoval. Takže to je věc jedna. A druhá věc, taková pokročilejší, já s ní už nepůjdu do hloubky, najdete to jak v knížce, tak v klubu, když tak, pokud vás to zajímá, ale je to žebřík produktů. Je to žebřík produktů. Postavit si žebřík produktů opravdu od těch vstupních produktů, které jsou prostě levný za pár desítek korun, přes nějaký stabilizační produkt, který vám přináší zisk opakovaně,
po prostě ziskový produkt, který když budete prodávat, tak velmi rychle dokážete dosáhnout vysokých zisků, protože ten produkt je spíš takový dražší. A pak nezapomenout na upsely, downsely, vlastně VIP varianty vašich produktů a v neposlední řadě tip, když prodáváte svůj osobní čas, když prodáváte služby, tak to vždycky prodávejte jako VIP službu. Prodávejte to jako to nejdražší, co máte, ne to nejhlavnější. A takže to jsou asi jakoby hlavní témata, které mě ještě k tomu napadají. A mrkněte na to v závěrečných kapitolách knížky a nebo v mentoring klubu Placen za svou existenci. A trénink Mapa online úspěchů. Pokud jste v klubu a neviděli jste ho, tak se na něj mrkněte, protože je extrémně důležitý. A pokud nejste v klubu a neviděli jste ho, tak si aktivujte trial za korunu a mrkněte se na něj. Klidně pak z toho klubu odejděte, klidně pak zase zrušte to členství, zaplatíte korunu a kouknete se, ale aspoň se koukněte na trénink Mapa online úspěchů, protože dokáže změnit váš biznis. Tak jo. Tolik asi moje závěrečné slovo. Ať už v klubu jste nebo ne, tak se koukněte na trénink Mapa online úspěchů. Pokud tam nejste, tak tam vstupte klidně, až se na ně kouknete, tak zase odejděte, pokud a nebudete tam chtít být dlouhodobě, je to v pohodě. A kdybyste náhodou s námi chtěli být, tak využijte toho, že máte k dispozici mentory a experty přímo v klubu, jak na chatu, tak v deníku úspěchů. Máme online webinář, kde můžete dávat otázky, weby a další připomínky k tomu, co je potřeba vám zodpovědět a dostanete online stejně jako tady a teď odpověděla své otázky a do toho máme ještě živé akce. Další akce se koná už tuto sobotu 8.12. Bude tam speciální host Vít Prokůpek, který vám ukáže, jak vyjednávat ve spolupráci s vyjednavačem. No a pokud by vám tohle všechno bylo málo, tak je součástí klubu ještě obrovský balík online nástrojů, které můžete využít s velikou slevou. Leně, máš ještě něco dodat? Mně napadlo, že já jsem tu byla taká živá referencia pre Pavla, že já se vlastně od něho učím, jsem tak na seba bonzla a to jsme dnes celý čas nespomenuli, že vlastně, aby si ľudia pýtali referencie a používali ich. Já robím 4. rok online marketing a doteraz to nemala vlastný web, lebo som ja sama fungovala iba na základe referencií, že si moji klienti mňa navzájem odporúčali, čiže dokonca na základe ústnych referencií som fungovala. Že som ten web v podstate ani nepotrebovala. Teraz, keď chcem predávať svoj online tréning, tak už ho potrebujem. Tak, ale referencie sú naozaj veľmi dôležité a tie sme dnes nespomenuli. Tak to bol taký úplne po Pavlovom bonusovom type, bonusovo-bonusový, aby naozaj získavali od ľudí spätnú väzbu aj na vylepšenie, napríklad návrhy na zlepšenie a zároveň aj referencie. A to je dosť silný argument na predaj. Děkuji vám oběma, to byla Lenka Čelko za Chlap 2.0 a Pavel Říha za Plánce za svou existenci a knihu Z nula na milion. Těším se příští čtvrtek 18.30 znovu na viděnou. Krásný večer. Ahoj. Ahojte. Kup si knihu. Členství v klubu mi přineslo to, že mám knihovnu, kde můžu si najít trénink, který potřebuju, kdy ho potřebuju. Jak jsem říkal, jsem na začátku, takže spíš teďka jsem u těch strategií a co vůbec chci. Ale je tam pro mě důležité to, že se můžu nakouknout dopředu a podívat se tak, jako co mě ještě čeká. Takže je taková vize, co ještě mám před sebou. Je to takový výborný nástroj na to, jak se podívat jako trošku do budoucnosti. Okénko do budoucnosti. Klub bych doporučil asi lidem, kteří chtějí vzít život do svých vlastních rukou, kteří hledají svobodu, protože podnikání a online podnikání je o tom, že aspoň z mého pohledu je to o tom, že hledáme, jak naplnit svůj potenciál, jak předat to, co umím a jak to dát třeba formou online, internetem,
jak to dát najevo a samozřejmě, jak se z toho uživit. Členství mentoring klubu, je to úplně, úplně jasná věc. Cokoliv, co jsem hledal pro ten online svět, abych si mohl doplnit, udělat, to jsem tam našel. Jednotlivý kroky, jednotlivý návody, jak pro web, pro Facebook, pro jakoukoliv prezentaci v tom online světě, tak tam to je, tam to najdete. Klub můžu doporučit každému, kdo se chce prezentovat, kdo chce vystupovat, ať už na veřejnosti nebo v tom online světě a potřebuje nějakým způsobem to vidět, jak to má udělat. Členství v mentoring klubu mi přineslo dobrou orientaci v tom, jakým způsobem mám svoje online podnikání postavit. Protože je to často prezentováno s takovým aha efektem, ale prakticky nikdo tu strukturu a podrobný návod nedává. Takže to je to, co si já odnáším. Ano, co mi přineslo to členství? Členství mi přineslo to, že mi otevřelo prostě oči a otevřelo nový obzory prostě toho, těch možností toho podnikání, protože mě v tom offline podnikání prostě už najednou přišlo, že není kam se moc vyvíjet, jo? Že to a to mi prostě ukázalo za prvý tím, jak v počítačích jsem taky zkostnatěl, jo? za ty roky, co v tom pracuji, tak jsem najednou nevěděl, jak si třeba udělat internetové stránky a takový, jo? A prostě měl jsem nějaký ajťáky, který vždycky nastavoval, nic z toho nebylo a najednou jsem schopný si ty stránky udělat sám. Úplně bomba, jo. Druhá věc, což se hodí i do offline, jo. A souhlasím s tím, že prostě spousta těch metod obchodních, který tam Pavel učí o online, tak fungují i v tom běžným životě. Prostě, jo, když mluvím s klientem, s zákazníkem, jo, tak to funguje úplně stejně, jo. A když se mi to jakoby propojuje, říkám jasně, no tak takhle se to musí dělat. Jo. A to jsou takové úžasné věci, které tam Pavel učí. Doporučil bych to úplně všem, protože i podnikatel, který nedělá online a který si to ani nedokázal tu svoji práci představit, že by se dala dělat online, tak jde dělat. Jenom se to musí najít a musí tam přijít ten impuls. A u mě přišel a myslím si, že už ty vize prostě mám, jak se to všechno bude vyvíjet a nechci říkat, že bude všechno super, haleluja, prostě na to já neslyším, ale já vidím, že ta vize je a že to půjde dál a za to děkuju moc Pavlovi, protože bez toho klubu bych to asi k takovému poznání nepřišel. Členství mentoring klubu je naprosto neuvěřitelný zážitek. Z začátku jste naprosto zahlceni více než 70 tréninky, návody a doporučeníme na ověřená technická programová řešení. Ale postupně tam začnete vidět cestu, kdy i mnozí členové této komunity vás vlastně dokáží oslovit a dokážou vám pomoct v individuálních věcech a dokážou vás potvrdit nebo ocenit. A to je ta velká motivace. Já sám jsem vlastně před 2 lety vstoupil do klubu a ani jsem se vlastně nechtěl účastnit těch diskuzí. A Pavel mě velmi superovým způsobem motivoval, abych se zapojil do deníku úspěchu a díky tomu jsem tam vlastně začal komunikovat s lidmi a vidět odezvu, jako vlastně zažít to, že vám někdo fandí, že vás někdo bere, že vám vlastně někdo dává doporučení a tak dále z té komunity. Nejenom ti experti jako Pavel, Míla a tak dále, ale vlastně i ti ostatní lidé, ty ostatní členové, tak to je fantastická energie, to je vlastně fantastická podpora, kterou tam cítím a která mě opravdu inspirovala k tomu, i potom třeba se z mnoha, já jsem v minulém roce navštívil víc než 25 členů této komunity a vlastně jsem s nimi probíral koncepty jejich biznesu a dělal jsem takzvané schody hodnoty a tak dále a bylo to úplně úžasný zážitek ty lidi poznat osobně jejich projekty. Kluby doporučil všem těm, kdo se chtějí dozvědět něco nového, kdo chtějí zažít opravdu podnikání nového tisíciletí, kteří chtějí se dozvědět, jakým způsobem je možné vlastně pracovat z jakéhokoliv místa na zemi a transformovat své jedinečné dary a schopnosti do systému školení, do systému e-booků, do systému videí, které vlastně dokáží ostatním lidem pomoct tu jejich speciální vlastnost a schopnost využít pro sebe. To znamená, jak efektivně pomáhat tisícům ostatních lidí skrz to, že dokážete vaše jedinečné dary transformovat do digitální podoby
a zpřístupnit ostatním lidem. Takže naprosto fantastické a naprosto zásadní pro tuto novou dobu. Jak jsem vstoupila do klubu, tak jsem měla hned od začátku takový pocit, jako když stojí pes v masně, slivíte, jo? Protože tam cítíte strašně moc jako chutí, lahůdek a vůní a jako ten pes by je chtěl sežrat všechny najednou a nevíte, kterou začít, jo? Takže takhle nějak jsem měla ten pocit v tom klubu a bylo mi jasný, že se musím uklidnit, aby to mělo pro mě přínos, musím se prostě hodit do klidu a začít prostě postupně jedno za druhým. Je to taková dieta v té masně, takový odříkání, ale je to tak asi ta nejlepší cesta. No. Klub je unikátní tou pestrostí a tím obsahem, který, jestli si myslíte, že je nabušený, tak to znásobte, a pak se možná začnete blížit k tomu, jak opravdu je nabušený.